Tak co si myslíte o životě na ulici? Mě to dost na píču, právě proto to dělat, že jo? Já se radši s nimi, kdybych upravila. Není svým způsobem mi to dává něco, že prostě jsem furt takhle, že mě to něco baví, ale na druhou stranu to prostě se baví mě to. Já myslím, že jim na té věci chce být, to ne, tak vždycky může nějakým způsobem z toho věci vyhrát. Určitě. Pravdivo, já jsem to zjistil. Proto mě, když si proto mě chceme jít. Od týma byl, tak vím, že na ulici už nechci být. Od přírody jsem vystřelený pnoukázem a jsem vyrobený z matečáku. Je to vyjebaná ulica skurvená, je to boj medzi feťáku. Nedávno som dojebal jedného dealera. Nechcel som to urobiť, ale chránil som dieťa od toho, že... No, zkus o tom něco říct, co si jo. Nebolej mě zuby. Ale Kuba, hulím to, proto to hulím, aby mi to zkuřovalo. To hulím. Kvůli drogám, protože jsem jiný do práce chodit. Letadlo nám nějak moc neletí. Tak asi jedeme zpátky na spot, no. Barák, aby si ho mal po mně, lebo prostě ty mi furt pomáháš. Či se jednou popereme jen proto, že ty neprcal sestrenku, ale já jo. Ženské jako jednou za čas, že jsou nefůj sekle, vole. No já nemám fůj sekle, vole. Já mám skupu na fůj sekle a jsem úplně černý. Tak vej. Je, nevím jak jít, že neumím se sám o sobě poferat.